vesel skáká, sa mladá roste pěkně na poru. Přijeli tam komisáři, odvedli je na vojnu. Přijeli tam komisáři, odvedli je na vojnu. Je jednoho dne, odvedli ten na vojnu nemusí. Jen jednoho dne, odvedli ten na vojnu nemusí. Ten má holku napluvenou, ošenit se s ní musí. Ten má holku napluvenou, ošenit se s ní musí. Písničku by vám měla správně zaspívat naše Johanka. Je to s ní dneska takové trošičku složitější, taky prosím omluvte. Ona už týden měla horečky a udělali se jí nějaký voláčky po ústech. A zaspívá vám písničku, kterou už takových dobrých, možná 40-50 let zpátky, natočila v hlavní roli Eva Hrušková jako Popelka a průvodcem v této první černobílé verzi byl tehdy Jan Tříska. Takže bude to melodie z této známé české nejprvnější verze české Popelky a písnička, kterou si Johanka vybrala, se jmenuje Chtěla bych jednou.
Tak přátelé, moc děkujeme za potlesk. Johanka si ho opravdu zaslouží. Já jsem ji zapomněl představit. Johanka s námi jezdí jako majoretka. My jsme v podstatě jediná kapela, dechová kapela v České republice, která má svoji soukromou majoretku, a to je právě Johanka, a občas si s námi i zaspívá. Takže děkujeme za ten potlesk. Nejradši ze všeho roznáší pivo. No, to jí baví možná ještě víc. No, akorát dneska už s tou nemocí trošičku jinak nebaví nic, no. Tak, a my budeme pokračovat, zahrajeme vám lidovou polku, kterou upravil pan Antonín Pecha, kterého určitě velice dobře znáte z kapely Veselky. A ta písnička se jmenuje Co je o studiance? Tak zpívejte s námi. Jsme si sáhli do repertoáru známé dvojice, která vystupovala, byla proslavená hlavně v 60. a 70. letech. Tou byly Iveta Simonová a Milan Chladil. Naspívali spoustu moc pěkných duetů a my jsme si vybrali jeden z nich, skladbu, která se jmenuje Sentimentální. Tak už to někdy bývá, že člověk to, co zpívá, že někdy to, co zpívá, sentimentalizí. Proč kde jaký necita nám jako slabost vyčítá, že struna v srdce ukrytá sentimentálně zní. Kdo jen za to může, že se oblázím?